Minulý týden se v Jičíně otevřely brány pohádkového světa. Pod záštitou České komise pro UNESCO a Rady Královéhradeckého kraje proběhl od středy do neděle festival Jičín město pohádky. Partnerem této multikulturní akce nadregionálního významu bylo město Jičín. Motto letošního festivalu znělo Taneční pohádkování. Ve středu odpoledne přivezl Forman Šítroček společně s patronem festivalu Jiřím Lábusem do Jičína pohádku. Vyzvedli pana starostu z jeho úřadu, aby na pódiu na Valštejnově náměstí předal symbolický klíč od města dětem. Zazvonil zvonec a roztočil se tak kolotoč tvořivosti, soutěží, her a spousta další zábavy pro malé i velké. Byly připraveny 40 tvůrčích dílen. Festival dal prostor pro aktivní účast a zapojení mládeže a dospělých ze stacionářů, ústavů sociální péče, ale i pro děti z dětských domovů. Nechyběly ukázky tradiční lidové řemeslné a umělecké výroby od studentů umělecko-průmyslových a dalších škol. Každý venkovní prostor pohádkového města se rozvonil tancem. Muzicírovalo se, hrálo se divadlo, zkrátka bylo živo a veselo. První festivalový den zářil pro Světlušku. Hostem tohoto dne byla patronka nadačního fondu Světluška, zpěvačka Aneta Langerová. Měla jste ráda pohádky, které byly už napsané od někoho, nebo třeba vyprávěné? No, přiznám se, že moje maminka si hrozně ráda vymýšlela pohádky a bylo to vždycky hrozná legrace, takže, anebo někdy to bylo velmi dojemné, takže já jsem jako dítě vždycky poslouchala hrozně ráda, jako zejména od té mámy ty pohádky, protože ona měla to taky jako, tak to mělo vždycky korunu na konci a já jsem vždycky pak mohla v klidu usnout, že je všechno v pořádku. Celé pohádkové dění se neslo v duchu z tého výročí narození spisovatele Václava Čtvrtka. Proto tradiční pohádkový průvod byl symbolicky zařazen na čtvrtek. Poprvé po 20 letech tato krásná přehlídka kostýmů a masek nezahajovala festival. V biografu Český ráj se křtěla kniha o Rumcajzovi za přítomnosti dcery spisovatele a rodiny ilustrátora Radka Pilaře. Podsta Václavu Čtvrtkovi vyvrcholila v pátek večer v chrámu svatého Jakuba slavnostním koncertem. Společně s komorním smyčcovým orchestrem Muziči Moravia vystoupil výrazný český houslový virtuos Pavel Šporcl. Jaké pohádky jste měl v dětství rád? Všechny. Já jsem miloval pohádky. Samozřejmě, když už jsme tady v Jičíně, tak Rumcajz jsem měl hrozně rád. Ale taky Krtečka a Vílu a Málku, když už tedy ty večerníčkový. A jinak prostě všechny možný mě se pohádky líbily a líbí se mi do dneška. Páteční den byl kouzlící. Na náměstí proletěly děti celý svět s iluzionistou Pavlem Kožíškem a do kina přilákala všechny příznivce čar a kouzel předpremiéra filmu Saxána a lexikon kouzel. V sobotu pohádkový festival pokračoval celodenním programem na uzavřeném Valdštejnově náměstí. Na hlavní scéně se vystřídaly skupiny Vltava, taneční pánská skupina Rasputin a David Koller s kapelou. Den plný hudby, tance a zábavy završilo ohňostrojné hromcování. Kdo v neděli nastoupil do historického parního vlaku, zažil dračí den v pohádkové krajině Českého ráje. Zastávka byla v obci Malechovice. Vážení cestující, vítejte na pohádkovém dračím nádraží Malechovicí. V divadelním stanu se hrála dračí pohádka a na Mítince u lesa se konal pravý rytířský turnaj. V poledních hodinách na Valdštejnově náměstí děti vrátili klíč od města panu starostovi, zazvonil zvonec a té letošní pohádky je už konec.